Zdravíčko dámy a pánové u dalšího videjka, dneska samozřejmě s lepším jak obrazem, tak i samotným zvukem. Jak k tomu vůbec samozřejmě došlo, to se dozvíte v dnešním videu. Pohodlně se usadte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku, no a začínáme. Nejmeno jméno je Fryer. Takže jak můžete vidět, tak se zlepšili samotný obraz. Samozřejmě modré plátno nebude vždycky na pozadí, bude tam bude jenom jeho kousek, případně vůbec, ale důležité je, že máme nový obraz a nový zvuk samozřejmě neznamená nový mikrofon, jednoho trošičku přenastavit, ale samozřejmě i drobné vylepšení naší masky. V tuto chvíli si můžete všimnout, že se mírně zarostl a samozřejmě jsem se rozhodl, že si tento plnovou budu samozřejmě plně pěstovat a bude už následně u dalších videí, protože jelikož jsem si vyřezal v masce, abych šel lépe slyšet, tak jsem vyslyšel i vaše prosby, že ta tvorba je super, že sice odhalení by bylo asi nejlepší, ale dle mého názoru na druhou stranu ztratilo by to své kouzlo, takže tomu dávám ještě poslední šanci, že jsem zainvestoval trochu do lepší kamery. No a samozřejmě jsem si vytunil zvuk na mikrofonu skrze toho, že jsem si vyříznul ústa na masce, takže bose, sorry jako. Každopádně, já jsem dotečka točil videa tady na tomto, je to malinká akční kamera od Senkoru, já nevím, jestli to úplně přiblíží, protože autofokus v tuto chvíli Mám vypnutý, ale nicméně pro představu. Jako na to, že tato kamera slibuje 4K až ve 30 snímcích nebo full HD v 60, tak já vám tady nechám mírné ukázky. Samozřejmě, jako webkamera to fungovalo trošičku jinak, ale nejdříve se tedy podívejte, jak zhruba vypadá 4K ve 30 snímcích. Jo, můžete vidět, že kvalita na to, že to je 4K a 30 snímků, tak jako sorry, ale já si 4K představuju trochu jinak. Teď se zase pro změnu podíváme na Full HD při 60 snímcích. Jo, takže můžete vidět, že to Full HD vypadá trochu hůř než to samotné 4K. Jako podle mě to vůbec Full HD není jako upřímně. No, teď vám vysvětlím kouzlo webkamery jako takové. Protože jakmile jste tuto kameru připojili jako webkameru, tak základní rozlišení bylo 1280 na 720. Já jsem to musel přes OBS, samozřejmě škálovat, to znamená, že jsem původní hodnotu vzal a. Zvětšil jsem ji digitálně. Proto jsem mohl natáčet s webkou Full HD, ale ve skutečnosti jste viděli HD kvalitu. To je taky důvod, proč některými detaily ta kamera prostě vypadala hrozně. Co mám teďka aktuálně za kameru, dámy a pánové, já jsem prostě sáhl trochu šičku hlup do té peněženky a koupil jsem Logitech C980. Čekali jste 20, že hned vám řeknu proč, to je 920 je univerzální v tom, že je to prostě přímo kamera pro streamery a každý druhý streamery prostě vlastní, protože fakt superhá. Jenže v roce 2020 Logitech vydal C980, která už má optickou stabilizaci, ale co víc tato kamera umí točit i na samotnou výšku. Já vám tady nechám takhle ukázku, jo, takže můžete vidět, že prostě je to na výšku, jo, je to tak, jak jste prostě zvyklí, takže OK. Takže teď jste právě viděli prostě ukázku, že to umí točit aj na výšku. V čem je to výhoda? Když si propojím OBS třeba s Instagramem, Facebookem, jo, nebo s Shorts a podobně, můžu takto streamovat skrze počítač a nemusím zatěžovat svůj telefon. Takže vlastně je to great deal, si myslím. Jediná nevýhoda celé této kamery, kvůli které jsem asi prolítal nejvíce obchodu ve svém životě, mluví se hlavně o elektru, tak je samozřejmě prodlužovací kabel, protože tato kamera není jako všechny ostatní a má na výstupu C. -čko. Co to znamená, pokud nemáte v počítači, případně v notebooku port USB-C, tak jste v Ne, jako fakt, toto byl strašný problém, musel jsem to začít řešit, zjistil jsem, že takový kábel, který chci vlastně já vůbec ani neexistuje, že ho žádná firma v Česku nevyrábí a jediná možnost je ze zahraničí dovoz. Ale jak to tak bývá, tak u elektroniky si tím nejsem úplně jistý, takže jsem to udělal tak, že prostě jsem vzal dvě USB Ačka, k samici, taky samce, musel jsem si koupit Reduty, vlastně C na A, propojit to a tak to mám teďka samozřejmě udělané. Já vám tady nechám fotku, jak to mám aktuálně řešené. takže tady vidíte vlastně ten kabel USB a s druhým koncem USB a jeden vstup, jeden výstup, tedy samec samice. Tady potom je ta samotná redukce vlastně z C na USB a to USB ačko je tady v tom portu, je to schválně tak udělané, abych to C z kamery mohl sem vložit. A tento bílý kabel je samozřejmě už přímo port z kamery. Kamera aktuálně má samozřejmě jeden metrový kábel, respektive takový metra půl by se dalo říct v uvozovkách, ale je to nedostatečné. Mě prostě ten půl metr chyběl k počítači, jinak bych musel mít kameru na opačné straně a to je strašné. Jako zkoušel jsem s tím nahrávat a ten zvyk, že furt se dívám do téhle strany a najednou se mám dívat tam, bylo to strašně hrozné. Hrozné to bylo, jo, OK. Nebudu vám hát, je to prostě katastrofa. Takže jsem se snažil tento problém co nejvíce vyřešit a vyřešil jsem ho, protože je takové jedno pravidlo, dámy a pánové. A to, to že když spojíte 3 0. rychlost s 3 0. rychlostí, tak nezáleží na doce kabelu, ta latence je pořád stejná. V tomto případě je latence zcela minimální. Takže dle mého názoru celkově asi jedna z nejlepších věcí. Teď se přesuneme na samotný zvuk. Zvuk jsem nejdříve vyřešil tím, že jsem si vyřezal ústa a aby to nevypadalo tak špatně, tak jsem si tam přilepil ty vousy na tu masku, aby to vypadalo cool, ok? Protože původně jsem měl být takový, že jsem měl sundat masku, dát si brýle, čepičku a ty vousy, ale vousy mě strašně škrábaly na kůži, pak se mi začalo dělat akné úplně, takže to asi úplně nesvědčilo moji pokožce, bohužel jsem náchylný, sorry. Tak jsem nakonec s pomocí mého bratra vymysleli tohle řešení, což dle mého názoru je takové netradiční, řekl bych, že i lepší. Dále jsem si potom sedl vlastně k samotnému mikrofonu, jo, stále používám jenký JMC 1030 -ku streamer, kdo by nevěděl. A tento mikrofon je strašně dobrý pro začínající streamery, případně youtubery, jako jsem třeba já. A sedl jsem si, dal jsem si klapačky na uši, jo, stále používám, HyperX Cloud 1. Sice už se ta že na nich trošičku rozpadá, ale zvukově jsou pořád dobré, takže dokud mi úplně neodejdou, tak si jich nehodlám vzdát. Dá jsem si klapačky na uši, pustil jsem ten zvuk z mikrofonu do mých uší a snažil jsem se poslouchat svůj hlas. Samozřejmě jsem vynuloval veškeré nastavení a nastavil jsem si to podle sebe, proto teď s ním, jak s ním, zní to bombově, úžasně a nemůžu si vůbec na nic stěžovat. Takže takto jsem vyřešil vlastně ten samotný zvuk, to je taky důvod, proč jsem pak smazal i to samotné hlasování z YouTube. Většina z vás prostě hlasovala, abych se odhalil. A já jsem si řekl, OK, kusíme ještě nejdříve tady toto řešení, poslední, které já jsem schopný udělat. To je taky důvod, proč minulý nevyšlo video a za které bych se vám chtěl strašně moc omluvit. Ale když řešíte problém, a vy následující videa vypadala fakt dobře, tak prostě obětujete jedno videjko, OK. Tak jsem se vám to snažil vynáhradit samozřejmě těmi shorts, které strašně vybuchly, takže děkuji moc jste neobyčejně skvělí a ten YouTube je fakt úžasný tady v tomto, že aspoň TikTok a YouTube Shorts můžu takto krásně rozvíjet, takže děkuji moc, děkuji moc. Jo, takže jsem obětoval prostě jedno videjko, aby ty následující další videjka byly co nejlepší. Doufám, že jsem to vysvětlil dost jasně. Každopádně tohle celé je vlastně k celkové tvorbě mého kanálu. Já se teď budu aktuálně snažit vám točit videa v co nejlepší kvalitě, to jde. díky kameře s optickou stabilizací 60 snímkama za sekundu, full HD rozměr, díky nově nastavenému zvuku mikrofonu, díky nové vizáži, mírně poupravené samozřejmě, se budu snažit vytvářet obsah dostatečně vtipný a kvalitní na to, aby to konečně bylo koukatelné, protože jsem co? Přesně tak, protože jsem frajer a vánové. No a to je vlastně všechno, co jsem chtěl dnešním videem vám sdělit. Každopádně už teď se těšte na další videjka, shorts budou vycházet normálně, budou jak vtipy, Tak budou jen nějaké mírné reakce, které nebudu chtít dávat do videa, víc, Adrian Figo a podobně. No a to je asi takhle každopádně všechno. Takže jo lidi, mějte se, opatrujte se, učte se, pracujte a my se uvidíme u dalšího videjka v příští středu. Takže mějte se lidi a ve zdraví. choice